Jop, a je to tady. Tady tohle, co vidíte částečně kolem mě, je první zhmotnění značky Amunis, kde všechno konkrétně může jí začít. Zatím je tady úplně prázdno, obviously, ale právě tohle je oslí můstek k tomu, abychom nemluvili o věcech pouze teoreticky a mohli začít tvořit něco praktického. Vytvoříme si zde třeba fotokoutek, skladové prostory, kam budou vpadat všechny trička, mikiny a ostatní textiloviny, které budeme nabízet, anebo také samotné místo, kde ty motivy budeme na textil dávat. Také zde začneme řešit věci, které jen tak někdo nevidí. Balení, visačky, etikety a podobně. Tohoto místo bude prakticky srdcem samotného Amunis. Místem, kde se první nápady vytvoří v reálné kousky, které si můžeš vzít ty na sebe. A tímto nám začíná druhá etapa videí. Série, kde si zařídíme ten prostor k obrazu svému. Chceš vidět, jak se z tohoto místa stane první ateliér Amunis? Již zítra vyjde video, kde si ten stůl pěkně zušlechtíme a převezeme. Byla to celkem sranda. Hlavně mi nezapomeň dát follow a like. Pomůžeš mi tak na naší společné cestě. Čau.